Tak, tábor je na můj povel, tábor je končit. Tábor je pozor. Denní rozkaz číslo 1 na neděli 14.7.2024. Vedoucí dne. Anetka. Je prostě silná, no. Děkuji. Zítra dopoledne. První až šestý oddíl. Oddílový program, míčové hry, seznamování s přírodou, hry na louce a fotografování oddílu. Pak vysvětlíme, řekneme si. Odpoledne. První oddíl míčové hry, druhý oddíl míčové hry, třetí oddíl míčové hry, čtvrtý oddíl lesní hry, pátý oddíl lesní hry, šestý oddíl hry na louce, fotografování oddílu. Večer, první a šestý oddíl táborový oheň. Vyhodnocení služby. Dobře, pozor! Hlavní vedoucí uděluje pochvalu celému táboru za skvělý převzetí tábořiště a zejména 7. oddílu Červeňáčku. Dneska opravdu hodně pracovali. A samozřejmě Zdenkovi, samozřejmě. Tomu potlesk! Hurá! Pop! Tím jsme zvládli pochvaly. Polední klid. Zítra hlídá stanice. Opět nastáváme. Kdybyste měli problém, tak tady je nádraží stanice. To se bude hlídat. Noční hlídání, pozor. Dneska Radek. Zde. Tak, prosím vás, máme trošku skluz, takže půjdeme na večeři a potom bude program zvláštního určení. My s Karlem a s dalšími vedoucími vám ukážeme, jak se máte na táboře chovat a jak se chovat nemáte. Ale Karel vám teď předvede a ukáže a představí všechny nás, uspěláky. Tak, no, tady ještě ne. Dobrně, takže ruku zvedne, kde tady poprvé na táboře. No, tak to je paráda. Tamhle dokonce je velký, jo. Super. Takže, máme to jednoduchý. Každý vedoucí nebo každý pracovník tady na táboře má svoji barvu trička. Podle toho poznáte. U jedničky hlavní vedoucí je Ládí. Dobře, Tereska a Vladík a pomáhá Anička. Druhý oddíl Bendy a Adam. Já jsem říkal, že jsem Adama dlouho neviděl. Třetí oddíl Míša a Míša a Áďa. Čtvrtý oddíl Sid a jo. A já, jasně. Že já nejsem jenom takovej. Já si takhle zopakuju. Pátý oddíl. Ludva, toho si pamatuju, od loňska. A Miky, Mikejla, ano. A šestý oddíl je konečně moje oblíbená železniční stanice. A Anetka. Takže to jsou v modrých tečkách vedoucí oddíl. Já začnu od těch důležitých, to znamená v kuchyni, tak až zprava, to je Mára. A s Márou tam bude kromě Kamči, kterou, jo tamhle, ona nemá černý triko, tak je Timča ještě. Můžou za to, jestli vám to bude chutnat nebo nebude, ale my uděláme všechno pro to, aby vám tady nechutnalo.
Děkujeme. Další. A to poznáte lehce, v bílém bývá kdo? Zdravotníci a nebo havrani. Takže Leňa a Leňa. Pondělí, připravte se, v pondělí přijede ještě oblíbená třetí lékařka a Peťa, abychom měli. Karle, pojď. Tak, teď máme tady sedmý oddíl, hlavní vedoucí je zde Zenda. Tady je to trošku jinak, tady je kapitán sedmého dílu, Fanda, a zprava Tadeáš, Lidia, Kuba, Maťák a Pepča. Ještě přijede Kuba, ale to poznáte. V oranžovém tady bývají buď popeláři, anebo sporták. Takže máme sportáka Tomáše, ale evidentně teda i Magdu. Na to, aby se vám tady dobře běhalo, sportovalo, abyste moc se neunavili, aby hráli se nějaký penízky, čokoládičky, bombonky, nějaké dobrutky, tak za to bude moc tady Darča a Světule. Pozor, a teď já si chci trošku jako zmást. Halo, halo. Ale změna, je tady ještě takový doplněk, že ještě, ona vyhrá jako že je doktorka, ale ona jim bude pomáhat i Lenča. A tyhle všichni můžou za to, že vám tady bude nebo nebude chutnat, ale proto, aby vůbec vám tady chutnalo, abyste měli co jíst, abyste měli co pít, abyste měli lahvičky, abyste mohli dopravit se vlakem tam a zpátky, abyste mohli spát ve stanech, za to může jenom jediný člověk a to je Zenda! Ale pozor, pozor, protože je to hodně práce, opravdu strašně moc práce. Tak k tomu ještě máme druhýho hospodáře. Ale ten nám teď právě visí u Brutaru. To jsou takový ty velký železný mrchy, co jsou za kuchyní. A to je Venda! Samozřejmě jsme propojení i se světem, s Amerikou, s Austrálií, s Novým Zélandem, sledují nás i na americkém kontinentu v Jižní Africe, aby dokonce i v Austrálii klokani na nás koukají. A jenom díky jednomu člověku, který má na starosti všechnu komunikaci po internetu a po webových stránkách. A zároveň vás v noci hlídá, abyste měli klidný spánek. A to je Ráďa! Tak, a já bych rád představil mýho kamaráda, hlavního vedoucího, na který to tady všechno bude záležet zodpovědnostně, a to je Karel! A hned první den za trest, abyste věděli, tak za trest si všichni, ale úplně všichni, budeme tykat. Protože vykání mají jenom sraby. Chápete jen? Takže všichni tady, tak jak jsme, tak když uvidějí Magdu, řeknou ahoj Magdi. Když uvidějí Radka, řeknou čau Ráďo. A ne, abyste říkali, dobrý den, pane vedoucí. Přijďte na školu, zapomeňte na všechno, co je venku.
jsme tady jedna parta, všichni si říkáme jménama, každý z nás svoje jméno slyší, když si budete pamatovat jména, ne jako já, tak budete vědět, kdo je kdo. Já můžu říkat hejty, vy budete říkat jménem. Všichni viděli toalety, všichni byli na záchodech. Ano! Super, chodí se tady kluci a holky, nechodí se za chatky, protože proč se nechodí za chatky? Protože to smrdí do chatek, přesně tak. Takže se chodí na záchod a to jsou tam ty hnědý kadibutky. Když budeme chodit na oběd, chodíme jak? Přesně, hezky a po dvou, jako v nohách. Ale samozřejmě chodíme po oddílech a máme sebou co? Vedoucího a Ešus, výborně. A nebo Víčko. Takže to jsou taky základní věci, abyste věděli co a jak dneska máte k večeři. Vynikající, ale opravdu vynikající. Guláš? Jo. Vepřový z prasátka. Takže si každý vezme Ešus, lžíci nebo příbor a po oddílech, až dáme konec, tak po oddílech nastoupíte a začneme, tak jak řekne Zenda teď na konec rozkazu, tak řekne, v jakém pořadí budeme chodit, a to znamená i na snídani, oběd a večeři. Ten den, jo? A všechno ostatní vám ukážeme večer, jo? Přesně tak, tohle bylo takový to nejdůležitější. A pozor, abyste si to vyzkoušeli, tak každý den budeme hodnotit, jaký byl ten den, ale nehodnotíme, jaký bylo počasí, nebo nehodnotíme, jestli zrovna ten den mi foukalo do stanu, nebo jestli zrovna ten den mi nenapsali maminka s tatínkem dopis, ale hodnotíme, jestli ten den jsme si zahráli, zařádili, jestli to bylo hezký, tak podle toho by dáte, ano, jestli vás Zdenda dneska dovezl vlakem v pořádku, řádně, včas a rychle, tak to se ohodnotí tím, že hodíte krabičku, krabičku korálek zde do krabičky se sluníčkem. Pokud si myslíte, že dneska to nebylo úplně super, ale jako je to dobrý, můžete to dát tady do polojasná, sluníčko s mráčkem. Pokud si ale myslíte, že jste jeli špatně a že jste tady špatně na táboře, tak můžete hodit korálek tam, no tam, co není ta dírka, tak můžete hodit do mráčku. Pochopili všichni? Takže si děláš. Výborně. No. Výborně. Víme. Bude to pozor. Takže, já myslím, že máme všechno. Tábore končit. Tábore pozor. Náborek pozor, náborek vlajce hleď, vlajkováč je to pochodem kot. Četo, pochodem vchod. Tábor je pohov. Život je krásný. A to ty kalky? Já jsem Instagram. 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 Já jsem Instagram.